Asciunca. Bilotto, lo scratta boschke. Io non romo tu vi pukla hlava a on zrúžu. Angeliko! Ano, od čeho voláte mě? Pojď pozdravit hosty. Nechci je ani vidět. Je to můj rozkaz, pojď. A tady máme. A to je tvůj bratránek, Angeliko. Mám jí políbit, otče? O, myslel jsem, že jste poněkud dvornější, Filip. Provedu! Teď už o to nestojím. No tohle, ta ďáblice, ta tygřice. Pojď na mé srdce, ty vzpůrný andílku. Bratránku, zasaďte tu perlu do zlatejšího dno. Bude to přerosto, milá společnice, pro mou ženu. Přivězte ji k nám na plesy, ať se dostane odtud. Je okouzlující. Já tam nechci. Ta prostota jí páječně sluší. Nezdá se vám, Adeledo? Filipe! Postarajte se. Filipe, miláčku. Přátelé, tohle je Angelika, markýza smutně oděná. Minule mi nedovolila, abych jí políbil. Opravdu nechápu, proč. Třeba má radši pohodky od krhu. No pomalu, Bertrande, Roberte. Tak. To jsou ty výhody venkova. Můžeš si utrhnout plot přímo z větve. Tak pojďte, Luizy. A teď vy, Bernarde. Dostane se na každého, tak pojďte, Maxime. No, dovolíte. No ovšem, na každého přijde řada. Chutná to jako maliny. Pachne to jako pes. Za ní! No tak, mládeži, celý širý kraj patří vám, tam si běhejte, ale tady ne. Alo. Měl jsem si ostříhat nechty. Vy to máte rád.